V sobotu 17. března jsme zavítali na první domácí zápas jarní části divize A fotbalového klubu Viktoria Mariánské Lázně. Na úvod nás především zajímalo, jaké nové posily pořídil tým během zimní pauzy. Posílili jsme, přišel Gambar, přišel Štěpánek, přišel Pěček a tyhle jsou to samý mladí kluci, tak trenér na to vsází. Ty zkušenější, co tam je Kravár a to, tak ty by to měli držet a dneska se to vlastně potvrdilo i už na Doubravce, že ten tým jako je stmelený a že ta práce s nima se vyplatila. Samozřejmě do dnešního zápasu z nich naskočil Grambal na stoperu a naskočil vlastně Zdeněk Štěpán na levýho beka a v průběhu se tam dostal ještě Dominik Pěček a dneska Míra Lopata, který přišel, tak je nemocnej, takže ten dneska nebyl. A myslím si, že ty kluci prostě nám sem zapadnou, i když si říkám zatím třeba Dominik Pěček a Míra Lopata nehrajou v základní sestavě, ale potřebují trošku času. Tak všechny posily v pohodě, jednak to jsou dobrý fotbalisti, jednak to jsou kluci, kteří jsou do party, což je u nás poměrně důležitý, protože ta kabina šlape dobře, takže tam všechno funguje tak, jak má. A myslím, že pan Purkát jako trenér ví, co opravdu dělá. První jarní domácí zápas odehráli Mariánsko-Lázeňští proti SK Petřín Plzeň. Zápas se odehrál z důvodu nepříznivého počasí na umělém trávníku. Začátek se Viktoriánům nepodařil a hned ve třetí minutě prohrávali 1-0. Zápas se ale poté vyvíjel dobře a výhra 6-3 patřila domácím. Tak my tady na té naší umělce jsme tím pověstný, my vždycky tady dostaneme hned na začátku gol. No, ono to tak je, no, ono to bylo teď vlastně celou přípravu jsme strávili na umělce a z toho si ze 6 zápasů jsme 4x dostali gol v prvních 5 minutách, takže na to jsme docela zvyklí, když to řeknu. Já se přiznám, že jsem nebyl moc nakloněný tomu, aby jsme to utkání sehráli na umělce. Sami vidíte prostě, že to je blázinec, to není fotbal. Tam vlastně každý aut je nebezpečný, každý kop před bránu je nebezpečný. Není to tolik o fotbale, je to spíš o nějakém nasazení, o bojovnosti a o těch standardních situacích. Ale naštěstí jsme se z toho hnedka oklepali, dali jsme na 1-1 po pěkný akci na 2-1, potom hnedka ze standardky, kterou jsme si pomohli a potom teda jsme dali ještě vlastně na 4-2 to bylo. A druhou půli teda to nebylo úplně ideální, ten začátek Petří na nás hodně vlítnul, docela nás tím překvapil, začali nás tlačit, tam to nebylo úplně ideální, nebyli jsme schopni si dát 3 přihrávky za sebou, jenom jsme to nakopávali dopředu. Naštěstí jsme to odbránili a pak jsme ke konci už dali jenom pojistku a dopadlo to dobře. Ale říkám, nakonec to dobře dopadlo, zvládli jsme to, 6-3 výsledek hokejovej a jedeme dál. Příští domácí zápas odehraje Mariánsko-Lázeňský A tým v sobotu 31. března proti týmu Arytma Praha. Já si myslím, že je to pikantní zápas, protože s Arytmou máme doma za 14 dní Arytmus, kterou jsou ty zápasy vždycky vyhecovaný. To je takový mužstvo, který hlavně taky ty trenéři tam neradi prohrávají a říkám, je to vždycky s nima vyhecovaný i mezi lavičkama, tak říkám, tak bych tam na to mohl lidi pozvat, že bude na co koukat možná. Přijďte naše hráče, kteří jsou nyní na druhém místě tabulky divize A, podpořit.